Sedím v Českých Budějovicích v Kolibaru u Sida se dvěma kapelami, rockery a Slovany. Jak dlouho už hraje kapela Rockeři, se ptám jednoho ze zakládajících členů Dana Stadlera. Rockeři hrajou, teď vlastně budou slavit 4. narozeniny a myslím si, že je to jako docela běží. No, tak. Jste zábavová kapela, hrajete převzané písně. Uvažovali jste někdy nad vlastní autorskou tvorbou? A my vlastně, ten směr náš je takovej, že děláme jako show pro lidi, ale samozřejmě chceme potom do budoucna dělat i svoji vlastní tvorbu, ale když za náma chodí tolik pěkných ženských, tak my si to hrozně užíváme. A o tom to je. Na začátku jsem mluvil o dvou kapelách. Stále však sedím s těmi samými muzikanty. Jak vznikla a co vlastně znamená kapela Slovani a jaký je mezi nimi rozdíl? Na to se ptám zpěváka Honzy Stejskala. Slovani to je kapela, která vznikla z kapely Rockeři, kdy jsme začali hrát slovenské písničky a začalo nás to bavit. A hrajeme ty starý rockový slovenské písničky, nebo i pop vlastně, no a baví nás to a lidi si to zpívají, nejsou na to zvyklí, že prostě se tady na zábavách hrajou tyhle ty Slováci. My to hrajeme rádi ze srdce. No a to, jestli se to někomu líbí nebo ne, tak dáme to úplně jedno. Jako. Ten základ je rockerů samozřejmě, ale nakonec ten základ byl takovej, že jsme byli jenom 4, pak nás bylo 5. Přizvali jsme tady ještě potom do těch Slovanů dalšího kytaristu, potom klávesistu a tak dále. No prostě jako ještě nevíme, kam se dostaneme dál. No. Kam byste za obě kapely pozvali posluchače Hej Rádia v následujících týdnech a hlavně na oslavu pálení čarodějnic? Já bych řekl takhle. Kapela Rockeři budou slavit teď 13. května v Drink Coffee bar Tattoo Krajinská 16, to je, sice je to takový menší místo, ale je to nový bar, sympatický, kde vlastně jako rockeři oslavíme 4. narozeniny. Samozřejmě za náma přijdou ty ostatní ze Slovanů, aby jsme to oslavili společně vlastně a myslím si, že to bude paráda. Co se týká té majky, tak nemáme nic plán. Tak. Já se těším na majky, všichni se těšíme na majky. Protože jezdíme po těch vesnicích a tam se těšíme hlavně na ty rozjetý hasiče. Jezdí tam ještě soutěží v 10 večer. A máme sebou i Španělky, máme sebou i takový bubínek, takže budeme jakoby objíždět a hrát ty starý rokový pecky. Jaký zásadnější akce vás, rockery a Slovany, čekají během následujících, dejme tomu, 14 dnů? Na Summersby party, bude to taková velká party, kdy jsme si pozvali jako před skokana Karla Gotta, kapelu Olympic. A Petr Naděje. Petr Naděje tam bude taky. Petr Kolář vlastně přijede Petr taky. Petr Kolář taky, Oceán, že jo? Oceán. Budický, samozřejmě, kamarádi. A Slovani tam budou na závěr. Kozlatý hřeb. Doufám, že to ten Kája nebude zdržovat moc, protože my potřebujeme se taky zahrát. Toliko budějovické kapely Rockeři a Slovani.